OK lidi, vítejte od dnešního videa. V dnešním videu tu mám hru Doors, akorát že vůbec. Tohle je hra Doors Castle na Crazy Games, já si ji chci dneska zahrát. A jestli vám tohle video bude líbit, tak si ji zahraju ještě jednou, ale se 2 kámošema. A jdem teda na to. Single. OK, nic nemám, takže musím rovnou startnout. OK. Jako vypadá to docela dobře, musím říct, ale nedá se tu skákat, za to beru minusový body, OK. Ale jo, jinak je to asi jenom normální kopie, protože tady je to stejný jako v The Hotel na Roblox Doors, akorát, že tady je jediný jinak to, že je tu trochu jiný prostředí a tak. Jinak je to za mě úplně to samé. To jsou skvělý obrázky lidi. Ty kočky samý. Válící se větší, pane bože. To je skvělá taktika, takhle přes zeď. OK. Jdeme dál. Jak kdybyste se ptali na moje jméno, je to z toho důvodu, že mě nešlo nastavit jiný, takže mám Ancient Pizza. 3. místnost. Okay. Jo, já jsem vám to ještě neřekl. Já se strašně bojím hororů, ale zrovna Doors patří mezi hry, kterých se úplně jakože nebojím. Já teď nevím, si zašlo blikat. Jako bylo by to mega blbý, protože jako tady není moc jako hide spotů. OK. Na pasti si brát nemůžu, protože já jako neubralo mi nikdy zatím nic žádný životy, takže je to tak. Já se taky, jestli to víte, tak v Doors pravím, takový pavouk, co na vás může vyskočit a ten by to měl být, myslím, taky. Hele, tahle místnost by měla být spíš zhruba na až 20, jestli se nepletu. Mluvil jsem přesně teď o tom, tohle je ono. Myslím, že by z toho neměl, ale že se to nemá skoro vůbec stávat. No a jak jako, že chyběl klíč a já jsem si ho nevšiml někde. Ne, nic. Ok, tak kde je ten klíč? Tak mě tady. Opravdu. Dobře. Ojojoj. Jako ne, že na tohle mi to tak jakože mega nepříjemný. Co bylo tady? Jo, vůbec nic. Tak to nice. To bylo tak yes, už mám 2 zdroje světla. Ještě k tomu jako úplně jiný a dobrý k tomu. Zatím ještě neblikaly světla, takže jako... OK. Další baterka. A nějaká jiná. To je divný. Tady by měl být nejčastěji ten taky, co ranuje. To je takový trik, co tu funguje, že vy se na něj musíte rychle podívat a pak zpátky. Zase musím opravovat generátor. OK. Jo, to jsou fusky. Skvělý. Fakt... To mi neříkejte. Ale no tak, toto jako vážně nic není. Mě chcete fakt asi naštvat.
Ta hra ví, že se bojím hororů a že proto mě tyhle věci budou děsit. Tak jo, a kde je teda ta třetí část? Jo, tady jsou ještě jedny dveře, aha, já už myslel, že to bude všechno. Dobře. A jestli to tady, dobrý. OK. Já myslím, že teď za chvíli, jestli nevíte, tak v Doors je The Seek a ten by to myslím měl být taky. Takže... Ne, tak ještě ne. Tak ale kde jako? Já vím, že on tu má být mega jako brzo. Tak nic. Víte, že mě se tam nešlo jako dostat. Ok, já se revivenu jenom pro video. Protože jako mě toho docela nestalo, že jsem zemřel na něco, co v normálním Doors je pro mě jako hračka. Ježiš, já jdu špatně. Docela mě ale štve, že jsem přišel jako o ty věci, takže... Já se bojím, že za chvíli bude ten sík. Okay, mám aspoň zapalovač, ten je taky jako docela blbý, ale tak... Furt lepší než nic, no. Tady to mega vypadá na to, že bude. Tak tohle je docela dementní schovka, protože on jak ten klid svítí, tak vím, že je tady. Ok, ale já už za chvíli to video asi ukončím, takže... Pokusím se dostat k tomu The Seek, ale pak dál už asi... No. Já se chci dostat k té The Seek Challenge. Fakt, ale jako dál bych asi pak už ani nešel. Já se bojím, že teď na mě může znova ten pavouk, protože... Já jsem to v podstatě vyresetoval tou smrtí. No ne, počít. Jo, zase kočky. OK, nevím, jak být... Yes, OK, to je taky zajímavost. Yes, OK. Jo, tak tohle se bylo hodně předvídatelné. OK, tak to byl fakt loser. Já už to asi za chvíli ukončím. Tady bych čekal, že budou fake doors, takže... Ty, ale kde už bude ten sík, jako... Má být, normálně má být na dveřích 50, ale tady jsem to předtím měla už na těch dveřích 20, myslím, takže... Tohle jsem nenáviděl už v těch pravých doors. OK, tady to není, takže dobré. Myslím, že když jsem dole, tak ono může sice projekt, tam ten Phantom, nebo jak se to jmenuje. Ale nemůže mi uškodit.
Tady vím, že by mělo být zasnuto, snad pravím. Jak dlouho to budu vlastně bloudit. Ok, tak good, už jsem otevřel. Je divný, že to není žádná hudba. To mě trochu štve, že to fakt není žádná hudba. To trochu ničí tu Doors jako atmosféru. To dali hodně špatně. Okay. Já furt říkám, že teď už bude ten sík, ale teď fakt bude na dveřích 30. Tak, 31, protože tohle už by měla být ta chodba, jenom jsou tu věci. Co? Hej, takhle kdy to bude? Tak co to jako je? Takovýhle puzzle mi dávají. Když víš, že já neumím jako přemýšlet logicky. Sice tohle i na mě jednoduchý, až moc jako jednoduchý, ale tak jako to asi si fakt myslí, že jsem asi naprosto jako idiot, protože jako tohle co bych asi idiot. No jako nemám se vracet, ale co se stane, když se vrátím. No dobré. Dobré. Tak jsem slyšel, že pokud se nechcete mít toho pavouka, takže když si vidíte, tak by se to nemělo moc stávat. Je to prý snižuje tu šanci, ale já to moc nevěřím, to upřímně. Ale já ani nevím, jestli tady bude ta Seek Challenge, protože není to oficiální Doors a tím pádem by to bylo vlastně copyright. A to by mohly mít vlastně problémy. Proč? OK. Tady jsou dveře. Já už se bál, že tu nejsou. Už jsem říkal, že nemám rád horory. Ale jako já jsem předtím měl tak dobrý věci a teď je nemám zas. To je taková škoda. A jako co bych pro content neudělal. To budu... Hele, tohle je prý docela i vzácná místnost, jako double beds. Tak já... Dávno jsem už tu i byla. Tak tady bude sík, to je jasný. Dojdu ke konci a on tu bude. Co to je? Je ta stejná hudba, no tak copyright. Ok, na dveřích 40, ok. A máš to dobře dělaný. Co to bylo? Skeleton, no tak. No ok lidi, já končím. Tak. Čau.